teďka už je oficiálně. Tak já vám povím o nějakých novinkách budete. První věc, kterou bych tady zmínil, nevím, jestli vám něco říká kontent, že hlavička, kterou můžete posílat. Co tam se říká, vám to něco, mám to vysvětlovat? Neříká vám to nic. Kdo ví a kdo neví. Jo, kdo ví. Takhle. Ví, a kdo neví, kdo mě povíš nic. Dobrý, tak ti co nevíme, jde o to, že vy můžete posílat hlavičku, která upravuje, která vlastně říká, které skripty, které obrázky, kam můžou mířit formáře a tak dále, vlastně omezí to, co standardně nabízí za to malé, že můžete linkovat jakýkoliv skript, jakýkoliv obrázek a tak dále, tak můžete omezit jenom na určitou sadu serverů, které povolujete. V podstatě o co jde, velmi zjednodušeně je to obrana proti cross-site scriptingu. Tedy proti situaci, že někdo vám dostane na váš web nějaký svůj kód a vlastně nejste schopni jako zamezit tomu, aby vám to někdo dostal svůj kód, tak se bráníte, když posíláte nějakou hlavičku. Ale je to celý trošku divný, jo? Protože člověk by vůbec takovou hlavičku neměl v podstatě potřebovat, protože by v první řadě měl zamezit tomu, aby ten kód tam nešel poslat. Ale fakticky jsou situace, kdy dokonce mě to stalo, že mě napadlo weby virus. Fungovalo to na tom principu, že jsem chytil nějaký virus, který mě měl to před asi 10 lety a používal jsem tady Farm Manager a tam jsem měl uložený hesla do různých FTPek, on si stáhl ty hesla a připojil jsem ty FTP servery a tam všechny PHP soubory upravil tak, že nakonec přidá nějaký tělo nějakého viru. Mě tehdy zachránilo, že jsem už tehdy to bylo populární, já jsem používal tu koncovou značku PHP. A ten virus připokážu, každý používá. Takže on začal tím, že tam měl tu otvírací značku PHP a tím pádem jako to nefungoval, protože to byl syntax error. Ale bylo jako velmi překvapivý, že skutečně se může stát ta věc, kdy vám jako někdo modifikuje kód, když si myslíte, že tam žádnou chybu nemáte. Takže CSP je jedna z možností, jak se tomu brání, tím, že vlastně řeknete, hele, jediné skripty, které se načítají, jsou ty, které já si nějakým způsobem označím. Ano, původně to fungovalo tak, že byste si vyjmenovali všechny adresy, odkud si ty skripty mohou načítat. Což se v praxi ukázalo jako v podstatě úplná blbost, protože na běžné stránce máte skripty z x různých adres, které si dotahují ještě data z x různých adres, to už ani nemůžete jako dosledovat. Takže nasadit i celkem jednoduché věci bylo obrovský okruz, protože jste zkoumali, odkud se to dotahuje. Kdyby ti tvůrci těch skriptů třeba zjistili ty adresy, tak vám to najednou přestane fungovat. Takže oni zavedli web, která věc, která se jmenuje NONC. A vy vlastně každý skript, já vám tady ukážu na kódu. Vy vlastně každému skriptu přidáte atribut endpoint a to dáte nějaký token, který je náhodně vygenerovaný, který platí jenom pro tu jednu zobrazenou stránku. A všechny ty tokeny, které budou mít, všechny ty skripty a linky a tak dále, které budou mít na ten token, tak se provedou, jinak se to provádět bude. A vlastně taková novinka, která je v tom nete teďka aktuální, to znamená 2.4 nejnovější verze je, že tam existuje přímo podpora pro to nativní, to znamená, vy jednak můžete nedefinovat si ty pravidla, ty policy přímo vedle v konfiguračním souboru jednoduše. A v případě, že uvedete to nonce, tak on vám vygeneruje náhodně ten token a potom ten token zpropagujete do šablony jenom tím, že tam přidáte ten atribut nonce. Takže ta podpora proto je udělána tak, aby to bylo maximálně jednoduché, aby fakt to nasadili velmi snadno. Nicméně je dobrý si o tom přečíst něco, trošku si to nastudovat, protože to není úplně jako tak triviální problematika. A celkem se by se vám mohlo stát, že třeba to nastavíte pravidla, kterýma odříznete velkou část internetu, která používá třeba starší nějaký Explorer nebo něco takového, protože to bylo pro věci, které nepodporují třeba tu nejnovější specifikaci. Tam je v podstatě potřeba definovat pravidla pro browsery, které ještě nepodporují CSP dvojku, CSP jedničku. Takže když se do toho jako
bez hlavy pustíte, že byste tam nasazovali taky dobrý slovo, trošku nastrojovat. No, co se týče těch novinek, ono těch, jako v tom superu je tam docela dost. Tam je docela dost nových věcí. Já jsem si říkal, že to možná podle trošku netradičně, že je dobrý připomenout, že nejenom, není jenom kód, kde to jsou ty věci kolem. Takže já jsem se pustil asi před dvěma lety do tvorby nového webu, protože ten současný web jako naprosto nedostačuje tomu, jak to Netter dneska vypadá. Což je vlastně seda jednotlivých komponent a ten web byl vždycky tvořen, protože to je jako jeden framework, je to jeden celek. A od nějaký verze 2.2 tuším, už jsou to prostě samostatné komponenty, které by potřebovaly samostatný weby. A ono to bylo hodně těžké, jako vymyslet tu, jak udělat tu navigaci, jak to rozdělit, jak to vytvořit, bylo fakt jako to bylo prostě oříček. A většinou je to tak, když se vám to povede, tak ten člověk přijde na ten web a říká, je to jednoduchý, prostě jednoduchý s tom orientuju, takže člověku, pokud se ta práce povede, tak to nepřijde nikdy, že za tím bylo nějaký těžký úsilí. A mě to trvalo dlouho, prostě najít nějakou tu chytrou navigaci, hierarchii, jak to rozdělit. A myslím, že se mi to povedlo. Ten web chci nechat ještě přeložit ten obsah do angličtiny a potom bych to spustil, což očekám, že bude někdy v průběhu února. Co se týče grafické stránky, tak jsem si říkal, že by tam bylo dobrý jako zachovat ten stromeček s tou přírodou, ale prostě to bude ta hlavní stránka, kde to bude procesní pro ty jednotlivé komponenty. Říkal jsem si, že by bylo dobré to udělat trošku jako jinak, než prostě vypadají všechny ty weby nějakých softwarových nástrojů, že i s takovou, řekněme, už to ironií nebo nadsázkou nebo tak, aby to bylo možná občas i trošku blbý. Takže některé věci jsou skutečně jako velmi doslovné, jako si myslet na latné, že? Prosím? Jako uvažoval jsem i nad těma tu věc. Nějak všechny ty weby, nejenom jako Netter weby, ale i forum a vlastně úplně všechno bude mít takovou společnou hlavičku, kterou na kterou už si kliknete, tak vám tam vyběhne rozcestí pro úplně všechny důležité projekty. Já tady jenom v rychlosti proběhnu, říkám trošku taková jako ironie. Asi jasný, že? A co jsem si říkal, že tak u toho testu to je jasný, že? To je prostě, jako člověk se vždycky mluví, že budou mít štěstí, že ty testy projdou a že tam bude věc těch samých jakýčí většině červených, takže to bylo asi celkem jasný. A zároveň, když se teďka, já vám řeknu něco vlastně o připravené verzi 3.0, tak je potřeba taky říct, že dneska je to přesně 2 roky, kdy vyšla verze Netter 2.3. A protože Netter má vždycky v každé verze podporu 2 roky, takže tam jsou jako ty LTS, ty term support, nebo respektive všechny verze jsou LTS. Všechny verze mají podporu 2 roky, takže vlastně teďka je čas dát s Bohem verzi 2.3, která tím nějakým způsobem jako přestává být podporovaná a je dobré přejít na verzi 2.4. A zároveň je tady přípravě Netter 3.0. Asi ta nejzásadnější novinka je, že Netter bude kompletně jako striktně vykonané. To znamená, každý soubor bude mít tady to strict types, to je jedna. A bude vlastně napsaný tak, aby nedocházelo žádným těm striktním types. To znamená, všechny komunisty s tím strict types. Zároveň všechny metody budou mít anotace, to znamená jednak u parametrů, takže tam budou ty stálé parametry, ale i návratných hodnot. No, takže tady to vidíte, já to trošku zvětším. Takže anotace návratové hodnoty, anotace parametrů, tedy taky návratová hodnota. Musím říct tak asi takhle, jako pokud se ptáte, kdy to bude hotové, kdy to bude k dispozici, tak už to je. Už teď momentálně master
má všechny soubory, už jsou dneska všechny doplňky, už to mají, funguje to nejen, že procházejí testy, ale už samotné Net.org, pokud otevřete Net.org a poběží to, tak to znamená, že to běží, protože to běží na pomocí striktní Net, včetně zvuku a tak dále, všechno prostě na to funguje. Ten příklad, musím říct, že to nebylo zase tak úplně komplikované, to stalo asi tak tři týmy jako práce a je to možná díky tomu, že já mám prostě ten striktní background, že jsem prostě začínal na striktně typovaných jazycích a i když jsem šel potom dělat PHPčku, tak jsem si to pořád držel a že jsem tam jako nedělal ty typové prasáry, jenom poměrně málo. Takže ještě navíc jsem tam vždycky psal ty anotace, ty return typy a typy parametrů, což jak se ukázalo při tom přechodu ve velké míře bylo fakt jako pravdivé, že to tak fungovalo. Občas to chtělo doplnit, jako, že to může vracet pro městry, co to ještě bylo, a tak to bylo jako nejčastější prohřešení. Takže ten přechod nebyl asi tak složitý, jako asi nejtěžší bylo naprogramovat ten nástroj, který se automaticky všechny ty kody převede tady do toho nového zápisu. Zároveň jako jsem tam narazil na určitý taky občas tam byl problém, který jako úplně nečekáte. Jednak tím se ještě vrátím. Třeba taková věc, já docela rád používám tenhle zápis, když místo tisíce nebo milionů nebo 100 milionů napíšu tady to 1E3. Ten důvod, proč ho používám, je, že pro mě je to prostě čitelnější. Já nevím, jestli to mám jenom já, protože jsem na to ověřil, jak jsem si ten normální, ale když třeba přišel včera, jsem si zadával nějakou platbu a teďka mi přišlo potvrdit to heslem a teď mě tam odeslali takovýhle heslo, který jsem měl přestukat. Tak já prostě, když vidím hodně moc stejných symbolů vedle sebe, tak nevím, kolik jich je. Jako fakt si to musím odpočítat. Že prostě, takže kdyby tam bylo napsáno jako milion, tak uvažu chvíli se tím jako zastavit. Takže pro mě bylo vždycky docela fajn, prostě tyhle ty věci si napsat jako 1E3 a tak dále. Problém je, že 1E3 není tisíc, ale jako integer, ale je to tisíc jako float. A když tohle to uděláte v striktně typovaný PHPčku, tak tahle ta drobnost, že to není integer, ale float, což je mimochodem kód z funkce, která odesílá maily, tak vám to prostě vyhodí type error. A ten type error vám prostě zabije ten požadavek. Jako to je prostě fatální chyba. Takže na jednou věc, která je taková drobnost, kterou ani on nerozvrhne, že by mohl být problém, tak tom strict types problém je. Což já jsem se s tím nějakým způsobem nepořádal, protože jsem tomu trval, jako vyšlo tyhle ty věci. Zároveň jsem si i říkal, že by bylo možná dobrý napsat nějakou dokumentaci k tomu pro ostatní, který by chtěl na to přejít. Určitě je dobrý první krok, který udělat je, že doplníte ve svém vlastním kódu ty anotace, to znamená, nebo ty typy, to znamená, řeknete, že do té metody vždycky přichází string a tak dále. A teprve potom řešíte ty určitý přetypování a tak dále. Protože vy si vlastně tímhletím ušéfujete, že víte, co v té metodě je, a tak se daleko líp řeší přetypování nebo nějaký problémy, které tam můžou vzniknout. Zároveň byla otázka, jestli přijít na PHP 7, 7.0 nebo 7.1. Ta 7.1 zavádí určitý feature, které jsou poměrně dost důležité, aby to striktní typování bylo fakt, aby to fungovalo tak, jak má, aby ty návratové hodnoty se daly nastavit správně, protože asi hlavní důvod je, že zavádí nulivo, to znamená, návratová hodnota může být i nulo, což jako nešlo prostě nastavit v té 7. A jako to, že návratová hodnota je dvoje, kde se je často jako docela dost. Takže otázka byla, jestli mít minimální požadovanou verzi 7.0 nebo 7.1, což je takový docela rozdíl jako v tom, že 7.1 je v podstatě, já nevím, jestli stará verze. A vydat novou verzi frameworku, která vyžaduje měsíc pro verzi PHP, tak je úplně v kontrastu v tom, jak prostě Netek, kdy si podporovalo PHP 5.3.0 nebo 5.2.0, což byla asi nejvíc bugovaná verze. Byla tam spousta workaroundů, ale prostě byla to velmi rozšířená verze, protože byla v nějakém Linuxovém distru jako defaultu. A já jsem si říkal, že asi to smysl má prostě říct si, OK, tohle to děláme v roku 7.1, protože jedna věc je, že
Myslím si, že to nebude celkem stabilní a že jako málo kdo má takovou potřebu, že by mu těm třeba objevovat úplně na nejnovější verzi, která by řešila x nějakých jeho problémů. Takže prostě lidé, kteří tu sedmou jedničku nemají, tak se bez toho nového meta určitě klidně obejdou. A zároveň, když prostě udělat ten zásadní krok, že člověk chce podporovat tady to sedmý meta, tak to udělat pořádně. A ta sedmý jednička prostě za rok, za dva roky bude podle mě celkem rozšířená verze a nemá smysl jako v tom udělat kompromis. V praxi je to teda tak, že všechny maličky tester zůstává na verzi 5.4, protože je to potřeba testování i starších balíků. Tracy zůstává taky na verzi 5.4, protože je potřeba, aby fungovala i ke starším věcem, tak to nemělo celkem smysl to updateovat. A kde se používaly ty UWP typy, to znamená, to jsou formuláře, HTTP application a tak dále, tak ty vyžadovalo 7 jedničku a tam, kde to nebylo potřeba, tak tam to zůstává ty 7.0. Takže většina těch balíků je na 7.0, ale ty zásadní jsou že je prostě 7 jedničky. No, zároveň jsem si říkal, že by bylo docela dobrý udělat nástroj, který by automatizovaně dokázal vaše zdrojové kody převést na tu 7 jedničku. Protože v podstatě ono hlavně jde o to, že potřebujete doplnit, pokud přepisujete nějakou metodu, tak doplnit ty návratové typy. Typický příklad, každý, nebo velmi častá věc, kterou implementuje nějaký autentikátor a autentikátor vrací typ identity. A v podstatě, pokud máte vytvořený autentikátor, tak potřebujete tam doplnit v té metodě autentikátor, potřebujete doplnit jako dvojtečka, vrací to identity. A bylo by docela dobré na to mít automatizovaný nástroj, který tyhle ty věci dokáže udělat. Zároveň by se to mohlo být i třeba pro jiný frameworky, prostě když přijde na ty někdy tohleto typování s typem, tak by se to dalo použít. Což je jedna věc, třeba udělat takový nástroj. Druhá věc je, že nemám teďka nástroj, který by dokázal generovat tuto API dokumentaci. Prostě API DNN nezná tady teda ty nejnovější featurey. Což jsou jako věci, které v podstatě jsem si říkal, ta verze 3.0 by se dala pomalu vydat do nějaké fáze beta nebo nějaký testovací. A říkám si první, je, že chybí tyhle ty nástroje kolem. Že v podstatě nemůžu vygenerovat API dokumentaci, nemůžu dát nějaký nástroj, nebo je potřeba vytvořit nějaký nástroj, který může s tím přechodem. A tak jsem přemýšlel, co s tím. Já se tomu za chvíličku dostanu. A pak jsem si uvědomil, že tady existuje vlastně 10 let, že fakt je to letošní rok, že přesně před 10 lety. Bylo to přesně, bylo to někdy v říjnu 2007, bylo první představení Netter frameworku. A já jsem tady neměl na žádném GitHubu, protože GitHub neexistoval. A měl jsem tady nějakým zipu. A představoval jsem někdy, to bylo říjen 2007 někde na červen. A protože to nebylo veřejný, tak já jsem tam prostě samozřejmě kdykoliv cokoliv přejmenoval, tak to nebyl žádný problém. A pak jsem v lednu znovu přišel nějaký týpek a říká mi, hele, já jsem s tím jmenete a ty jsi tam přejmenoval nějakou třídu. A říkám, no, my to už používáme v praxi, co má nás tak říkat, jo. A říkám, co je, jak to používat? Byl to Borec Internet Info a Internet Info byla vlastně úplně první firma, která to začala používat a naseděla to na své weby. Říkám, no takhle ono se to používá, to už musím jako teda, to už nemůžu dělat cokoliv. To už musím být zodpovědný, to mě to udržovat. Takže vlastně ten rok 2007 je v tomhle tom jako do 17. přelomový, protože to je 10 let. A když jsem si říkal, že to je taková chvíle začít trošku balancovat a říct si, kam se to posunulo. A vlastně docela, jako jsem si říkal, tyjo, přišla nová verze PHPčka. Teďka potřebuji vyrobit nástroj, který usnadní přechod toho kódu. Potřebuji vyrobit nový nástroj generální dokumentace, případně použít nějaký existující a vytvořit pro něj šablony. A teď je tady najednou strašně moc práce, která mě trošku připomíná to, co už jsem dělal u PHP 5.3. Tak jsem na tím přemýšlel a uvědomil jsem si, že jsou tady možná i trošku důležitější věci, než je ten samotný kód. Já bych poprosil, je tady jedna věc, kterou bych vám chtěl říct, když vám bude připadat, že je úplně zjevná, ale
já jsem zjistil, že ona úplně z jiné země. Já bych poprosil, jestli se mohou přijít Milo a Chlix. Správně, a když se řekne Nete Foundation, když se řekne Nete, tak tohle je Nete. To je strašně důležité jako říct. Chemik je člověk, který dělá všechny ty věci mimo kód, to znamená, on organizuje tady poslední sobotu, že jsou. To jsou věci, které mě by nebavilo něco organizovat, ani bych to neuměl. Prostě, kdyby tady byl chemik, tak tady teďka nestojí. Milo je člověk, který je hlavní vývojář Nete Teslu. Takže je nástroj, který já používám zvonek funkcí, já už ani moc nevím, jak to tam funguje, to je hlavní člověk, který vyvíjí tady ten Nete Tesla. U Mila je ještě docela jako zajímavá věc, že mu se narodil potomek, což jako, tak ještě ve větší množství, a což je věc, kterou jako komukoliv, když se narodil někdo, jako co známe za svůj život, tak to vždycky jako vedlo k tomu, že mu to úplně totálně přikopalo život. A protože on vlastně je člověk, který je normálně zaměstnaný a ten Nete Tester vyvíjí v tom volném čase, který už teďka nemá, tak se to pochopitelně projeví na tom, že verze 2.0, která měla být naplánovaná před potomkem, tak prostě teďka jako stagnuje. Chemik dělá to, že čím se živí, já vlastně ani nevím. Ale dělá to, že každý měsíc je to uspořádá poslední sobotu, která je třeba tady v paralelní polici. Já vím od šéfa paralelní polici, že oni tady platí brutální náhle. A když tady chcete prostě takhle fungovat, tak jako to nejde jako jen tak. Ale někdo z vás tady neplatil dneska vstup. To znamená, že tento člověk každý měsíc někoho ukecal, aby tady zaplatil množstvo. Což jako zkuste si někoho ukecat, aby něco zaplatil. To je jako dost těžký. A on to dělá každý měsíc a funguje. No já vlastně dělám ten zbytek na tomhle, takže to programování. A teďka je dobrý jako říct, že tohle, když budete hejtit Nete, tak vy dělejte se na nás, dejte to nám. Teď to děláme ve svým volným čase. Jako fakt to není, protože jako, a my jsme to placení. Jako u mém případě to je prostě taková situace, že já tomu věnuju 100 až 200 hodin měsíčně a jako vždycky se modlím, že se mi někdo přihlásí na školení, aby zaplatil nájem. Jako, a ty jsem si říkal o těch 10 let. Já vás poprosím, tak poděkuji vám. Jako kde je skutečně ten rýmok rozvánku tohoto. A já jsem si říkal, a teď když jsem si třeba řekl, jako proč jsem to tady ukazoval, to je každý jasný. Mě to totiž došlo, ale inspirace vznikla teďka před dvěma dny, kdy někdo otevřel, ale rovnou říkám, on to myslel dobře, úplně v pořádku, jo? Otevřel a napsal tam, že ta Nete Ajax.js library, že se neví. Upřímně řečeno, já nevím, jestli to pravda, jestli se nevyvíjí, jestli to uvojí tam nedělá, nebo netuší, jo? Protože já tu knihovnu sám nepoužívám. Vím, že ta knihovna je strašně super, vím, že je to důležitá knihovna, ale prostě někdo přišel s tím, že ta knihovna se nevyvíjí, že je to dead, a že by bylo dobré jako řešení, kdyby to stalo v součástí Nete. Říkám, OK, jako řešení čeho? Tak, a někdo další přišel a řekl, prostě je to problém a řešení by bylo transferovat to do Nete. A ty si říkám ten moment, jak transferovat to do Nete. Takže ono. Takže tady je nějaká knihovna, kterou ty používáš a kterou už její autor nevidí. Tak ti napadlo to řešení, že bys tam domluvil. Máš do svého času, tak ti to jde úplně stejný. Jak když budete si někde v kanclu a někdo dojde, jak on zastaví, a řekne, ty vole, normálně úplně mluvil. A programujete si ten svůj open source, OK, ani to není řešené. Tak si mi pravě, jak to zaplatí David. Cože? Tady mám o to, a řekl, jako proč, no, co je, jako, tady mám dost práce. A přijde třetí člověk a řekne,
Prostě by bylo dobrý, jako kdyby se to vzal pod křídlo neté, aby to, mě je jasný, že tyhle lidi to všichni myslí dobře, ale problém je v tom, že oni tam nevidí neté, jako něco, co prostě má prachy, má lidi, prostě valí to, ale ono to tak není, jo. Takže to doslova znamená, když se to napíše takhle, tak když si to čtete a říkáte, cože, vy bojete se tam, abych udržoval 26. pokusnou sněmovnu, ještě navíc právě moje, když to neznám a tak dále, jako myslíte si, že to je fakt soušení, že jako tohoto. A teďka při jako těch 10 letech jsem nad tím začal uvažovat a říkal jsem si, ty vole, to mi bude za rok 40. Máš v podstatě jako první úspěšný open source, ale potřebuješ teďka vyvíjet nějaký nástroj na to a tak, ale nemám s tím vůbec, prostě nemám s tím žádný nějaký business model. Tady je věc, která jako funguje, která funguje výborně, to je, že můžete poslat příspěvek na ten. Za což jako jsem strašně vděčný, já jsem to spočítal a tam bylo za tu dobu, co to existuje, tak jsem bral 318 tisíc, já to strašně moc děkuji. Zároveň říkám, že tady Chemixovi a Milovi jsem z toho nedal ani korunu. Já teda vysvětlím, proč se takhle šikrát. Já jako musím říct, že původní myšlenka mít nějaký donečnost jako mě napadla. To bylo děkuju strašně moc tady těm úplně prvním, kdy přišel Pavel a říkal, hele, vystav mě fakturu, já tě pošlu 5 000. A já říkám, jako proč, nebo co? Jako za to. Tak jsme se viděli za rok znovu, on přišel a řekl, hele, dostav mě fakturu, já tě pošlu 5 000. No, to je dobrý, jdeme to vydělávat, to je super. A pak další rok se objevili ještě další jako lidi a něco je poslali a říkal mi, to je dobrý. Pak tam je taková věc, protože když si to vyvíjá to dnešní, tak říkám, hele, máš tam chybu, chybí ti tam rok 2013. Já říkám, on chybí, prostě rok 2013 nepřijel dále dnešní. A ty jsem si říkal, OK, takže já potřebuji pro mě 3, potřebuji vytvořit prostě nějaký konvertor, aby se dobře na to updatovalo, asi nějakou AFIPI dokumentaci, co už se tomu dál hledat. A když si přepočítám ty donation na měsíc, tak to vychází necelé 3 000. Takže vlastně je to super věc, ale není to ani, jako nedá se tím zaplatit ani nájem. Jako není to věc, která, což všichni to vysvětluju, tady budu prostě mě stavitelnou kvůli. Protože vlastně princip fungování je ten, že jako vy prostě celý měsíc nakáte na to. Pak se modlíte, že vám někdo přijde v školu, že jako z toho zaplatíte nájem a tak dále. Ale to neškáluje. Protože já potřebuju jezdit nebo vysílat lidi, aby jezdil na nějaký konference do tom modelu. Já jsem strašně rád, že v těch 10 letech existence se objevili kluci, kteří jsou ochotní na těch konferencích budou, což je super. Jenom jsem zjistil, že konference, abyste se tam dostali, jak to není tak jednoduchý. Řešení je mít holku, protože holku nikdo nevyhodí z konference. Je to zvlášť, jako na západě prostě, jak holka přijeká po nete, tak prostě to jasně v tom bude. Já vás prosím, pokud někdo víte o nějaký holce, která umí anglicky, já jí na briefu, tak, ale to musí vůbec rozumět programování, to je úplně jedno. Ideálně musí mít takové ty feministické rysy a doporučený, potřebujem tímhle způsobem prorážet. Potřebujeme vytvářet tyhle ty nástroje, potřebujeme psát články, přidělávat ty weby, psát ten obsah na weby a tak dále. Je potřeba tyhle ty věci rozjet. Já jsem si říkal, že při těch 10 letech existence, co to na to existuje, jako musím z toho udělat už fakt jako oficiální věc. Ve chvíli, kdy to používá jako hodně firem a je to úspěšný, tak prostě nechci říct tím lepším způsobem, že to je feedbacková aktivita. Ono, jako, můžete dělat jako dobrovolně, ale vlastně s tím nic není, tak vás strašně starou ty kokoti, kteří vás tu hejtujou. Ale říkám si, ale kdybych to měl pracení, tak to co to zvědlo, že? Takže to byly důvody a vlastně vzniká taková myšlenka, že uděláme netoprobel. Netoprobel způsobí jako financovat nete. Protože mě celkem zapadalo to, že ty příspěvky, které chodí, tak jsou drtivé většině od lidí, kteří jsou jako koncoví uživatelé. Nikoliv firmy jako v podstatě to používání si neposílají.
A já to úplně chápu, jako já jsem taky nikdy nic neposlal na PHPčko nebo na Apache nebo něco takového. Prostě proč jsem to neposlal? Protože se nepozvali, protože lidi neřekli, hele, my jsme dost jako problémech, kdyby se potřebovali jako ty peníze. A on to člověk nenapadne, takže já jsem si říkal, no problém v tom, že já jsem se prostě nikdy neozval, já jsem nikdy neřekl, že prostě to není taková samozřejmost, že když někdo nevybíjí nějakou knihovnu, tak to všechno na výrobě. Ten dělá na to určitě se dva, tak bude udržovat mě radši. Asi to není problém. Prostě říct, hele, ono to není zase tak jako úplně easy. Prostě nemáte žádný osobní život, nemáte žádný volný čas. Ještě lidi vám říkají, že jste alkoholik, ty vole, kdybych stíhal být alkoholik. Tak jsme objevili firmy a zjistili jsme dvě zásadní věci. Peníze nikdo nedá, protože za co? Za, jako první jsme měli platit za nějaký open source, tyto open source to zdarma. My sice je to pro nás core věc, všechno na tom stavíme a tak dále, ale kdybych já jim řekl OK, takže kdyby jde, jak se nevybíjelo, tak co uděláte? No tak jo, okamžitě zaměstnáme, aby se to vybíjelo u nás. A kolik vás budu dát? No, já nevím, třeba 100 tisíc. Říkám, fajn. Takže? A když to budu vidět a nezaměstnáte mě, tak nechcete platit nic. Pak jsem zjistil, ale že ty firmy jsou jako něco málo. A ono stačí úplně, jak už používat tak strašnou firm. Tak jsem si říkal, že stačí úplně málo a něco platit. Ale oni něco za to chtějí. A aby to mohli přenést tomu finančnímu řediteli, aby s tím mohli projít, hele, budeme platit tisícovky měsíčně, tak něco za to chtějí. A my jsme zjistili, že druhá věc, kterou všechny firmy mají společné, takže jsou nějaké lidi. Čekali jsme, že budou potřeba taky support, to se ukázalo, že nepotřebují. Což je jedna dáma tím, že to je prostě fakt dobré. A druhá je jako naše česká povaha, že my po supportu, žádnou po supportu znamená, že jsme selhali. Takže ty firmy, které si platí třeba za ten support za obrovské peníze, tak tam nevolají, protože oni to přesně vyřeší. Takže support se takhle ukázal. No a my jsme tady s tím se vymysleli jako takový seznam takových pičů, že v okamžiku bude prostě někdo bude ten partner, tak bude mít special support, bude mít, možná se řekne takovou stránku, bylo to hodně moc, bylo to očkávané. Já jsem pak někým přemýšlel, prostě byla to motivace, aby ty lidi něco, nebo ty lidi, ty firmy, aby něco přispěli. A prostě na tím přemýšlel, říkal zase ty, máme jako, my se tady jako smluvně zavážíme do plnění strašně moc různých věcí, které budeme se dělat. Což znamená, že fakt nebudu mít čas na vývoj data. A nemám jiný vývojář. A ty peníze, které z toho budou plnout, tak budou vlastně, jako, že to bude samo užívat. Prostě, že ten cíl, který tady máme, tak to tím nesplní. Tak jsem to tehdy jako skrčil a přemýšlel jsem tu další variantou. A říkal jsem si, ty jo, on, jako já chápu, že peníze nikdo jen tak nedá. Ale já je přesně nechci jen tak, jako jde o normální díl, jde o normální o to, že prostě používáš nějaký nástroj, který je zdarma. Ale něco málo pošle a ten nástroj se bude vyvíjet dál. Takže já jsem si říkal, že to vsadím na to, že ty peníze někdo jen tak dá. A já nabídnu těm, co to dají, nabídnu všechno, co můžu. A to je v podstatě reklamní prostor na tom. To znamená, pokud chcete oslovit, pokud budu hrát lidi, tak budete mít možnost být prezentovaní jako desetá dobrá firma, která prostě podporujete. Pak jsem si říkal, to je takový docela blbý, jako přece jsem reklamka. Jako já budu prodávat reklamní prostor, jak jim financovat. Pak jsem si vzpomněl, že existuje jedna taková technologicky docela úspěšná firma, která v podstatě je placená jenom z prodeje reklamy. Tak jsem si říkal, že by je to muselo být, jako, že ten model už jako to využil, že to není vlastně moc tak trapný. A to se mi zdá jako dobrá věc. Já tady tohleto společně s novým velmi spustit, jak budu mít ty příklady během února. Takže během února bude oficiálně spuštěno na to pro. A NETE Pro bude vlastně způsob, jak můžete přispívat do NETE tak, aby to bylo i pro firmy, to znamená, dostanete plnou fakturu. A je to strašně důležitý, aby to ten projekt mohl fungovat, a když se mohl dál rozvíjet, tak prostě ty peníze mít. A já jsem si říkal, že to strašně, jednak je to hodně dobrý, ale jako už je tam taková ta, už člověk říká, táhnu na 40, už bych milionů koníček, který mě zabírá většinu času a nežijí mě, už by to měl být prostě ten biznes.
Takže já bych chtěl, aby netem mě platilo, aby prostě ty příspěvky z toho netem pro bylo můj plat. A zároveň bych strašně chtěl, tak aby to zaplatilo ještě jednoho člověka. To znamená, aby na tom mohli pracovat dva lidi. Protože jestliže do teďka na tom udělal jeden člověk, tak když na tom budou dělat dva, tak to je prostě úplně zásadní boost, který je posunen zase někam úplně jinam. Takže já doufám, že tohle to se povede. A úplně nakonec jsem ještě tady chtěl zmínit, že se mi hrozně líbí takové ty věci, kdy ta komunita fakt začne fungovat. A to je web PHP, PHKři, kde existuje blog, tam může psát každý tam může přijat článek. Což vlastně takhle byl koncipovaný i blog Nete, ale tam to prostě úplně nezafungovalo, asi možná tím, že bylo třeba ty články psát angličtině. Tady se ty články píšou češtině a funguje to, když ty články tam uměli hodně, takže odkazuji vás, mrkněte se na to a bude super, když tam něco napíšete. Takže to bylo všechno, odměňka v Nete, zdaleka teda nejen v kódu, ale spíš v těch administrativních a doufám, že to všechno bude. Díky.